dostal do ruky zadání, tak bylo jasný, že to musí natočit někde vysoko hora. Těch možností, kam se dá dostat jako technikou, je prostě pár. A navíc se prostě nabízelo to, že chcem být opravdu nejvíc, jak je jenom možný, takže jsme se shodli na tom, že Lounický štít na tom bude nejlepší. Ještě den před natáčením všichni byli strašně nervózní. Furt se vyhodnocoval, furt se volá na letiště a nahoru na Lounický štít, kde je metrostanice, jak to vypadá, jestli je to reálný. No, ale druhý den bylo krásný počasí, to byla inverze, takže všechna oblačnost byla dohodila a i ten oceán, oblak pod náma, byla nádherný. Čo je absolútny vrchol? 4% ročne. Iba J&T Banka vám ponúka dvojročný termínovaný vklad s bezkonkurenčným úrokom 4%. K tomu samozrejme získate až dvojtýždňový exkluzívny pobyt v Tatranských Grand Hoteloch. J&T Banka.